Báro, proč bez tíži poskytujeme psychoterapie? Tak, psychoterapie jsme se rozhodli poskytovat, protože vnímáme, že klienti mají obtíže s prožíváním a vlastně péče o duševní zdraví je pro ně obzvlášť v dnešní době nedostupná. A v čem se naše psychoterapie liší od nějakých psychoterapií třeba někde na klinice? Tak určitě je to v nízkoprahovosti, že se vlastně snažíme o to, aby byly ta služba aby byla co nejdostupnější pro naše klienty, takže je bezplatná, je vlastně v místech a v prostoru, který klienti znají a můžou se vlastně se mnou seznámit skrze pracovníky bez tíže. A možná ještě poslední věc, že já jsem dřív pracovala v Beztíži, takže tu klientelu a to prostředí, v kterém se oni vyskytují, myslím, že docela dobře znám. A jak dlouho už takhle terapie poskytujeme? Začali jsme minulým podzimem, takže v roce 2023 a doufám, že budeme moct pokračovat dál.